Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, no a tentokrát to bude zase takový speciálnější draft. Dělal jsem livestream na Instagramu a tam jste si odhlasovali, že byste chtěli draft nejdelších vlasů. Prostě vždycky, jak nám tam vyskočí ti hráči, tak abych vždycky vybral toho s nejdelšíma vlasama. Já myslím, že to je šílený, že to zase dopadne špatně jako minule, ale proč bych to neudělal? Samozřejmě odkaz na Instagramu máte v popisku videa, takže pokud ještě nemáte follow, tak se určitě mrkněte. No tak se do toho pustíme, no. Tady koupíme za mince, zbydou mě jenom 3 coiny. Rozhodně nechci na 5 obránců, ale tady si nějak nejsem jistý. Tak první problém je, že ani na jedné formaci nejsou žádný křídla, což je velký problém, protože já hraju hlavně s něma. Jenom u tady té 4-1-4-1 jsou levej a pravý záložník, tak ještě to budu zvažovat, ale opravdu jinak tady ani jedno křídlo, no. Asi jo, asi půjdu do toho. Sice levá a pravá záloha podle mě nejsou tak dobří hráči, ale co mám jako dělat jinýho? No dobře, tak zkusíme 4-1-4-1, s tím jsem podle mě ještě ani nehrál. Tak uvidíme, co nám bude padat za hráče. A hned první tady s nejdelšíma vlasama, tak to bude Silva. Buď by to byl Silva nebo Messi, ale myslím, že Silva má větší tupatku o něco. Takže musíme brát ho. Rotovej útočník bude... Že by tady Montero. Který mají teda hodně jako podobně dlouhý ty vlasy. Castillo, to se shodneme všichni, že to nebude. Ani tady Quintero. Aspas, Montero a Torres. Takhle jo. Myslím, že Montero a Torres mají docela dost podobnou délku těch vlasů. A vím, že Torres mýval dřív dlouhý, takže vezmeme Torresa. Takže druhý střední záložník bude Saul Rodriguez, ten tady má hodně dlouhý vlasy. To vidíme, jak má přehozený přes oči, takže bereme Chamese Rodrigueze. Levý záložník padne, no. Dobře, tak tady bereme Rosu. Ale tam byli sami špatní, jo. Pravý záložník. No to si děláte srandu. Já jsem říkal, že na ty křídla, že nebudou žádní dobří hráči. A tady je teda bezkonkurenčně Martins se svýma dredama. Střední defenzivní záložník, taky špatný všechno. Ale tady vypadá, že Luis Gustavo teda, levý obránce, kámo Marcelo, ten by tam padnul. Ale nebude to Marcelo. A ani nevím, buď to bude Gerhard, nebo tady ten Mas. Myslím, že mají na stejno dlouhý ty vlasy, ale jenom ten Gerhard má nahoru hořzený, ale vzhledem k tomu, že je to německá liga, tak si ho asi vezmu. Měli to podle mě tak na stejno. Teď zprava. Oh, škoda, bral bych toho Alvese nebo Carvajala, ale musím vzít Bejerina, ale ten je taky fajn. Neříkám, aspoň tam bude rychlej na té pravé obraně. A tady máme docela štěstíčko, protože nám padl Matt Hummels. Myslím, že nikdo jiný nemá delší vlasy, takže to je fajn. A další bude David Luiz. Tyjo. Tak jako nevypadá to až tak špatně. Sice souhra 45 je šíleně špatná, ale jinak mohlo vypadat lepší, ale myslel jsem si, že to bude o dost horší teda. Nevím, tady to vypadá na Butlanda. Tady si nejsem moc jistý, ale asi jo, asi to bude Butland. Dál teda další brankáři a David De Gea, ten je jistota. Ten má dlouhý vlasy. Levý obránce, střední. No, tady to vypadá na Tonya. Buď Tonyo nebo Varan. Asi vezmem Tonya, no. Asi budu upřímnej, vypadá to, že má trošku delší ty vlasy. Pravý obránce, střední. Ó, tak tady to vypadá na Marquinhose nebo Sile. To vypadá tak na stejno, takže se podíváme, kdo by se nám víc hodil. Tak buď Němec z Bayernu k Hummelsovi, nebo k Davidu Luizovi Marquinhos, který je taky Brazilec. A úplně si nejsem jistý, ale asi vezmem Silého. Uvidíme, jestli ho budu dávat vůbec do toho základu. Jaj, já jsem idiot lidi. Já jsem si nevšiml, že tady máme Brazilce středního defenzivního. Já jsem vůl. No tak to je jasné, že bych bral toho druhého, no. Přední defenzivní. Kante, určitě. Kante má nejdelší vlasy tady, to je jasný. Ne, tak to bude Silva, no. Vypadá to na Silvu. Oh, Marco Reus, tebe bych bral hned. Tebe bych hodil doleva. Ale nevím teda, buď Bonaventura, anebo ten Guerreiro.
Ale spíš to vypadá na Bonaventura. Asi jo. A tady to vypadá taky moc zajímavě. Buď Aubameyang nebo Mertens. A asi bych to viděl spíš na Aubameyanga. Sice tady nehraju LK, ale myslím si, že jak on to má nagilovaný nahoru, tak je musí mít dost dlouhý ty vlasy. Takže Auba, no. A Auba půjde asi na levýho záložníka hned. Já s tou chemistry potom budu muset něco udělat. 54 je strašně špatný. O, pravý záložník, pravý obránce. Dobře, tak tady ty tři zpráva můžeme rovnou vynechat. A tady buď Villalaba nebo Walker. Je to složitý. Ale jako řekl bych, že normálně má Walker delší, ale tady na té fotce to bude asi Villalaba. Tak ho vezmem. Teď jenom rezervu doházíme. Tak pojď tady ten Platenhardt nebo Miller. Tyjo, co myslíte, kdo má další? No jo, asi tady ten Platenhardt. Asi má. A má vousy, takže vousy budem brát jakože to delší ty vlasy. Alexandro nebo Long to vypadá? Buď Alexandro nebo Long. Asi Long. Když budem, možná má Alexandro víc nahoře, ale když to budem brát jako celkovou hlavu, tak Long bude mít asi delší, no, ty vlasy. Tady to bude Valbuena, asi jo. Ještě jenom doházíme poslední dva hráče. A Iniesta, ten jich moc nemá už těch vlasů teda. Ale vezmem tohoto, no. Nevím, tento vypadá, ten Fuchs taky, že by mohl mít trošku delší, ale asi to bude Jokusul. Oh! Děláte si srandu. Ale tak Geretek, no. To je jasný Bale. Ale dívím se, že má levýho obránce tady. Ale máme Bale'a. Tak hoši, my teda budeme mít pořádně rychlý obránce. To kdybych věděl, tak ani bych nepotřeboval ty křídla, hrál bych s něma. No dobře, tak teda ještě trenéra. Uvidíme, kdo tady bude mít nejdelší. Vezmeme asi tohoto, no. Asi jo. Bundesliga. Vypadal, že měl nejdelší ty vlasy, takže to takhle bude. No ale já rozhodně budu muset tady tu soupisku poupravit. Doufám, že z toho dostanu nějakou lepší souhru než jenom 57. Fakt jsem se snažil, ale nic lepšího jsem z toho nevykouzlil už. Bohužel budem hrát jenom se souhrou 68, no. Co se dá dělat, ale jinak máme docela fajn hráče. Máme tady několik 90 a víc. Takže s celkovým hodnocením 88 se pustíme do dalšího zápasu. A budem doufat, že proti nám půjde nějaký amatér totální, který ho bude muset přeběhat po krajích, no. Vezmeme si červený dresy a mu necháme tady ty zajímavý maskáčový. OK, tak mu necháme tady tyto. Ty kámo, co děláš? OK, no, tak si vezmeme modrý teda. A mu necháme tady ten oblek. Hej, co dělá? Můžete mi to vysvětlit? To je fakt idiot. Můžete mě vysvětlit, co dělá? Tak to uděláme takhle, no, ale nechápu, proč to furt přeskakoval, tyjo. O co mu jde? No má to lepší, no. Ježíš, to si děláte srandu, proč mám takovou smůlu? 94 hodnocení a souhru 95. Budeme to muset vyhecovat. Hlavně pořádně bránit, nedělat žádný velký chyby. O, pěkně, Auba, a utíkej, kámo, seš rychlej. Aspy ho přetlačil. Už jsem to viděl, tyjo, že to vinde. Torres. O, pěkně se to k němu zpátky odrazilo. Ještě se protlačil. Loris to chytil. Takhle v páté minutě už se dostat k bráně. Doufám, že takhle bude chybovat často ten protihráč. Doufám, že měl jenom velký štěstí na tým, ale jinak bude dřevo. Zajímalo by mě, proč to stopnul. Doufám, že tam někoho nestřídá, aby měl ještě... On hned střídal Rakitiče. Jo, jasně, Messi ho za Hazarda tam dal. Auba pěkně na bránu to vyhlavičkoval. Oni hrajou ve dvou zase, no to si děláš srandu. Tak doufám, že se jim to jenom vymstí. Suareza fakt nemám rád. Ne, jak se tam dostal? To jako fakt? Offside, já jsem to tam viděl ten offside a už jsem se lekl, že jsem to viděl špatně. Ježíš, tak teďka mám obrovský štěstí. Tak Silva. Silva jde po pravé straně. O, no tak to je krása. Aubameyang to nedal. Ježíš Maria. Jak jsem to mohl spálit, takovou tutovku. Fernando Torres na Silvu. Jo, je to 1-0. Tady máš
hajzle. Že jsi tam přepíral ty dresy takhle. Yes, propadlo to tam. A sorry lidi, že dávám víc do obrany. Budu hrát krajně defenzivní, omlouvám se, ale já toto musím vyhrát. Ještě žádný autobus neskouším teda, na to je moc brzo, ale budem to hrát na ty protiútoky. Máme rychlý hráče, takže to by nám mohlo vyjít. Jo, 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 takhle. A oni taky hrajou, oni hrajou autobus dokonce. Torres! Neprotlačil se, ale hodně tam popadalo těch hráčů. Já už jsem doufal, že to bude nějaká penaltička. Aubameyang, to je rychlík. Ten se nám hodil na tom levej záložníkovi, ale to bych to nesměl rozehrát tak špatně. Torres. O, tak takový odraz. Yes, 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 lidi. A oni pozastavujou hru, jestli to nebude rage quit takovou. Jestli to nebude rage quit. Jako kdyby tam nebyl ten odraz, tak je to jasný zachycení od golmana. To by určitě měl. Dobře, tak rage quit se teda nechystá. Ale máme to, je to 2-0. To musíme udržet přece. Jo, Piqué to tam srazil a jim to přidalo ten vlastní gol. O, pěkně. Pěkný pas na Silvu. Ježíš Maria. Torres, prosím, prosaď se. Chytil to, ale jako... Myslím, že jim docela dáváme. Možná budou mít větší držení míče, protože často se takhle přihrávají na krátké vzdálenosti. Ale když my to rozběhneme a dáme pár rychlých přihrávek, tak jsou bez šance vždycky. Messi? Ne, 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 ne. Luizi! Díky, Davide! To byl top zákrok. Valencia, ten je taky rychlej, ale... Já myslím, že mám rychlejší obránce. Ronaldo, Cristiano, ještě neukázal nic v tomto zápase. Stejně jako na druhé straně Leo Messi. O, dobrý, vzali jsme to a jdem dopředu, jdem, dívejte jo, Auba. Jo, tak to nevypadá na Aubu, to je Torres. A ještě to vybojoval tu hlavičku. Kruci, já jsem to chtěl dávat na toho Aubameyanga, ale on tam nesběhl, nevadí. O, Mbappé. Jsou blízko brány, nesmíme je nechat vystřelit. Pěkně to zablokoval tam jeden spoluhráč. A teďka ještě David Luiz. A to byl offside dokonce. Tak jako, chlapci. Takhle můžete, takhle můžete, tyjo. Je tady poločas. Z krásného zápasu z mé strany bych řekl. Fakt mě vychází skoro všechno, na co sáhnu. Jak říkám, tak držení míče mám o něco menší, ale to vůbec nevadí, to je prostě jenom stylem hry. Jako na to, že mám tak malou souhru, tak se mě s tímto týmem hraje krásně. Jo, tak jako, když to budete takhle odkopávat, tak se asi úplně k mé bráně nedostanete, chlapci, no. Na Torresa... Nedošlo to tam, nevadí. Ale zase to prostě jenom odkopli. To z toho nebudou mít žádnou šanci, podle mě velkou. Fernando Torres už se nedostal ke střele. Ale pěkně se tam obhodil, někdo proti němu vyběhl. Tak jaj, co to bylo, jak tam popadali všichni. To už byl faul, no, to jo. Luis Suarez je u míče. Zajímá mě, co s tím udělají. Normálně bych asi vyskočil, ale tentokrát radši skákat nebudu. Tak pojďte chlapci, nezdružíte to, co s tím udělá. Na Ronalda, ten zakopl pouze. Jako jo, měli to zajímavě rozehraný, to neříkám, ale kdyby to kopl normálně, tak si myslím, že to tam s Ronaldem může zapadnout. Torres a James Rodriguez, levák, tak to zkusíme, ne? Auba, neprotlačil to, respektive protlačil na Silvu, ale ten s kluzem už to nějak nedokázal dotlačit do brány. Velký závar před bránou, velký. Suarez, Silva, ten už to chystá na střelu, ale byla doprostřed, takže to David musel pokrýt. Auba, na Torrese, jo, oni tam mají ještě dva takhle obránce, jo, no to si děláte srandu. Tak čus, kámo. Je to 3-0. Já to kdyby nedal, tak bych... Tyjo. Co děláte, chlapci? Ne, přece to nerage quitnete. Já budu mít teďka moc krátký video. Lidi, to bylo skvělý. Ještě nikdy jsem nezahrál tak dobrý draft. Jako když jsem viděl tu souhru, tu chemistry, tak jsem se fakt mlátil do hlavy, že toto nemůže vyjít. Ale jak ti hráli dobře. Prostě soupeř neměl proti mě žádnou šanci.
Fakt jsem rád, že jsem tady ten draft natočil, protože úplně mám dobrou náladu z toho. Fakt jako, jak se to povedlo, to je úžasný. Samozřejmě druhý kolo v draftu už bude zase těžší a nevím, jestli postupíme i v tom. Uvidíme prostě, kdo proti nám bude hrát, no. Ale pokud dáte pod toto video 100 lajků, tak do týdne vyjde další video s touto sestavou. Jako upřímně nemám rád takový, že brání o lajky, ale jednou jsem to chtěl zkusit, jestli to vyjde a opravdu to tam dáte. Tak jo, já vám děkuju za zhlédnutí, doufám, že vás tady toto video bavilo, stejně jak mě bavilo natáčení tohoto videa. Vám už zbývá jen posledních pár dní do konce prázdnin, tak si ještě užijte, ještě tady ten víkend bude prostě jenom váš. A pak vám začíná ta škola, no. Tento rok bude můj první ročník na vysoké, takže já jdu do školy až 20. Takže já si ještě chvilku užiju volna. Já samozřejmě budu rád za každý like, za každý nový odběr se zvonečkem, sdílení, komentář, prostě za všechno, týme. Mějte se moc pěkně, takže zatím čau. The truth will break your chains, we have the key.